Strana 11, cvičení 4, přečteme si zadání. Najděte nejmenší a největší číslo, které bude vyhovovat zadání. Tak, jak to mám zjistit? Úloha A. Číslo je po zaokrouhlení na 100 000 rovno 600 tisíc. Stejné číslo je po zaokrouhlení na tisíce rovná, rovno 649 000. A já mám najít nejmenší číslo, které tomu vyhovuje, tomuhle zadání, a největší číslo. Takže já mám najít nějaké číslo, které, když zaokrouhlím na 100 000, bude se rovnat přibližně 600 000 a na 1000 se bude rovnat přibližně 649 000. Tak když si vemu nejdřív těch 600 000, které číslo se může dostat na zaokrouhlením na 600 tisíc. Třeba 632. No, ale to se potom nedostane sem. Takže aha. Takže já se spíš budu zabývat číslem, které je zaokrouhleno na nižší řád. Tady je to na 100 tisíce a já se budu, protože tohle to 640, Tady čtyřku dostanu, protože se zaokrouhluje dolů, na 600 000 dostanu. Takže já si vemu číslo 649 000. Tak. A jak já se k němu zaokrouhlováním dostanu? Můžu se k němu dostat ze spoda, když nějaké číslo zaokrouhluji nahoru. Takže abych to zaokrouhlil na 40, 649 000 celých, tak mě bude zajímat stovka, a já jsem říkal, že se k němu dostanu jakoby ze spoda, budu zaokrouhlovat nahoru. Tak tady na, těch, na tom místě tisíců může být osmička, a na té stovce, abych to zaokrouhlil nahoru, tak tam musí být z té tabulky 5, 6, 7, 8, 9. A já mám to nejmenší číslo, takže tam bude pětka a ne dvě nuly na místě desítek a jednotek. Ano, tohle, když zaokrouhlím nahoru, pětku nahoru, tak je to mý hledaný 649 tisíc. Dobrý, a teďka se můžu k tomuhle číslu dostat taky z vrchu zaokrouhlováním dolů. To znamená, že na místě tady 649 to tam bude a dolů zaokrouhluji, když je na místě stovek, nula, jednička, dvojka, trojka, čtyřka a tady to musí být to největší číslo, takže tam musí být čtyřka a potom si desítkama a jednotkama ještě pomůžu, aby to bylo ještě větší číslo. Takže nejmenší číslo, které, pro které platí, že se na 100 tisíce zaokrouhlí takhle a na tisíce takhle, je 648 500 a největší 649 499. Tak tohle mi opravdu dalo zabrat. Tak teď si teda přerušte na chvíli video, na delší chvíli a udělejte to poctivě. A udělejte B, kdy číslo po zaokrouhlení na 10 000 rovno 320 000 a stejné číslo je po zaokrouhlení na desítky rovno. 319 880. Takže přerušte a opravdu to dejte. Tak. Dali jste, pustili jste nebo jste jenom zvědaví, jak se s tím jak se s tím poradíme. Tak. Na základě zkušeností tady toho úlohy A bylo dobré zabývat se spíše číslem, které se zaokrouhluje na nižší řád. Tady to je to na desítky 320, prostě tady musí být tohleto číslo. Tak, já si vezmu těch 319 880 a budu hledat číslo, nejmenší číslo, které se k němu dostane ze spoda. Takže... Tady na místě desítek 319 000 bude sedmička, která se zvětší nahoru. A nahoru zvětšujeme, když tam máme 5, 6, 7, 8, 9, takže tam bude pětka. Jo? Takže když tam bude šestka, tak už je to větší číslo a já hledám to nejmenší. Tak a teďka, jak se dostanu k tomuhle tomu číslu za okrouhlením dolů? to je 319 880 a abych to zaokrouhlil dolů, tak tam musím mít nulu, jedničku, dvojku nebo trojku nebo čtyřku a má to být to největší číslo, takže tam bude čtyřka. Takže moje řešení 319 875, to nejmenší číslo a 300 19884. To největší číslo. Tak tohle to vymažu. No a podíváme se, podíváme se na řešení. Jo, jo, ano, ano. Tak, jsem na sebe hrdý, že jsem tohle to zvládnul. A jestli jste opravdu poctivě to část B vypočítali a došli jste k těmto číslům, tak jste teda skvělí.